už jsem se úplně bála, že dnes nebude neskreslená věda, když vypadla elektřina. Naše civilizace se bez elektřiny neobejde. Využíváme ji skoro všude. Doma, v dopravě, komunikaci, průmyslu, medicíně nebo zábavě. Tak jasně, už ve starověku věku byly bohové, co metali blesky ti největší frajeři ze všech. <laughs> Řecký filozof Thales z Milétu popsal první pokusy s elektrostatickými jevy. Střel jantar, řecky elektron, olen. A ten jantar pak přitahoval stébla slámy v šestém století před naším letopočtem. On to tedy měl za důkaz, že neživé předměty mají duši, že? My ovšem víme, že všechny látky v sobě mají elementární kladné a záporné elektrické náboje. Jsou obsaženy v částicích, z nichž se skládají atomy. Jádro atomu tvoří protony. Jejich náboj dohodou označujeme jako kladný. Dále nenabité neutrální neutrony, které nás teď nezajímají. A obal atomu tvoří záporné elektrony. Ty nás zajímají především. Když jsou náboje vyrovnané, nic se neděje. Elektrický náboj se navenek neprojevuje. Ale když Thales šudlal ten jantar lněným hadrem, tak... <laughs> tak zelnu... Se přemístilo určité množství elektronů do jantaru, a ten se tak stal záporně elektricky nabitým. To je polarizace. Právě elektrony, které můžou cestovat, jsou nosiči elektrického proudu. Definujeme ho jako uspořádaný pohyb volných částic s elektrickým nábojem. A jak se ty částice uspořádávají? Stejně nabité částice se odpuzují a ty opačně nabité přitahují. Vezmeme si vodič, což znamená látku, v níž jsou elektrony vázané slabě a tedy se snadno odpoutají a rozpohybují. A připojíme ho ke zdroji elektrického napětí. Třeba měděný drát spojíme na jedné straně s kladným a na druhé se záporným pólem baterie. Elektrony drátě se rozpohybují a směřují ke kladnému pólu. A i když se jednotlivé elektrony pohybují poměrně pomalu, asi desetinu milimetrů za vteřinu pohyb rozdruh se šíří ve vodiči velice rychle. Směr toku elektrického proudu se ale fyzici domluvili označovat v opačném směru. Protiklady se přitahují jako u magnetů a magnetické pole vzniká také kolem vodiče, kterým elektrický proud protéká. Právě jejich vzájemné působení, které se spojuje do elektromagnetického pole popsal v 19. století Michael Faraday. Jestliže pohybujeme elektrickým vodičem v magnetickém poli tak, že protínáme magnetické indukční čáry, vzniká ve vodiči indukované elektrické napětí. A čím rychlejší je ten pohyb, tím větší je indukované napětí. Tyto souvislosti popisují Maxwellovy rovnice a speciální teorie relativity. No jo, o té jsme měli díl ale jak se ta energie elektrického pole dostane ke mně, abych si mohla rozsvítit? Tu nám přinese elektrický proud. Známe dva druhy. Stejnosměrný, jehož propagátorem byl Thomas Alva Edison. Jaký jasné z názvu, nemění v čase směr toku elektronů. Jeho zdrojem jsou třeba galvanické nebo fotovoltaické články. Používá se pro elektrolýzu nebo trakční napájení v dopravě, pro trolejbusy, tramvaje, metro nebo některé lokomotivy vlaků. A ten druhý proud? Sokem Edisona byl Nikola Tesla. Jaký proud prosazoval on? Tesla byl zastáncem střídavého proudu. Ten periodicky mění směr toku. Vzniká třeba elektromagnetickou indukcí v synchronním generátoru, který má tři cívky navzájem otočené o 120 stupňů. Má tři vývody, zvané fáze, ve kterých se indukují vzájemně fázově posunutá sinusová napětí. Díky tomu je možné udržovat konstantní hladinu výkonu a stabilní frekvenci elektrické sítě. Jeho výhodou je, že lze jednoduše pomocí transformátorů měnit napětí. A když potřebujeme přenést elektrickou energii na větší vzdálenost, tak při větším napětí se nám sníží ztráty. Díky moderním polovodičovým součástkám ale už umíme měnit napětí i u stejnosměrného proudu, a tak se elektrická energie přenáší na velké vzdálenosti také vysokonapěťovým stejnosměrným vedením. A kde se ta elektřina vyrábí? To, samozřejmě, jasně. Asi v elektrárně, ale jak? Elektrárny přeměňují energii vázanou v různých zdrojích, podle toho máme tepelné, jaderné, vodní nebo větrné, na mechanickou, která pohání elektrický generátor. Ve fotovoltaických elektrárnách se přeskakuje mechanický krok a energie světelného záření se mění rovnou na elektrickou. A do místa spotřeby se dostane přenosovou soustavou. Tu si představ jako systém dálnic, cest, odboček v délce tisíce kilometrů. Toto vedení je nad i podzemí se zastávkami v rozvodnách a transformačních a spínacích stanicích. V celé síti je nutné udržovat průběžnou rovnováhu mezi výrobou a spotřebou. Vyvažovat toky. Aby při výrazně vyšší výrobě nedocházelo k nárůstu napětí a frekvence, která by rozvodné sítě a napájené spotřebiče poškodila. Nebylo by chytřejší si tu energii nějak bezpečně odložit na později? No, to ano, ale i s dnešními pokročilými technologiemi je skladování elektrické energie obrovskou výzvou. Ještě ji neumíme ve velkém uložit na později bez velikých ztrát. Využíváme přečerpávací vodní elektrárny elektrochemické akumulátory, tedy baterie, superkondenzátory a tepelná úložiště, kam ukládáme energii ve formě tepla do speciálních materiálů. Já teď někde četla, že by se přebytečná energie mohla využít na výrobu vodíku ve vodíkových palivových článcích a z něj pak později získávat elektrickou energii naspět. Ano, je to tak. Energetika je palčivou otázkou pro celý svět. Kolik energie potřebujeme, z čeho elektřinu vyrábět, jak ji skladovat a distribuovat. Ale objevují se nové technologie, které by Tálesovi zněly jako něco od Bohu. Například v Ústavu termomechaniky Akademie věd vyvíjejí algoritmy pro výkonové filtry regulující zátěž distribuční sítě. Navrhují elektricky říditelné metamateriály vyráběné 3D tiskem nebo zkoumají možnosti ukládání energie do setrvačníků. Tak jsem ráda, že hrnec od polévky mi umije elektrická myčka, která by neexistovala nebýt rozvoje elektrické energie v 19. století. V té době celosvětově proslul i náš František Křižík, který se obul do elektrifikace českých zemí, zdokonalil elektrické tramvaje a dokonce vymýšlel prototypy elektromobilů. A taky skonstruoval světelnou fontánu pro jubilejní zemskou výstavu v Praze v roce 1891. Kam by se na to v tehdejší době hrabala virtuální realita.